Ahoj, dnes si povíme příběh o Markétě. Toto je Markéta. Markéta je holka. Markéta je holka. Markéta je uvnitř domu. Markéta je doma. Markéta chce jít ven. Markéta chce jít ven. Markéta si obuje boty. Toto jsou boty. Markéta si obuje boty. Markéta chce jít ven. Markéta se ptá, kde je můj telefon? Markéta se ptá, kde je můj telefon? Nemám telefon. Kde je telefon? Nemůžu jít ven bez telefonu. Kde je telefon? Markéta hledá telefon. Toto je stůl. Markéta hledá telefon na stole. Je telefon na stole? Není. Markéta nenašla telefon na stole. Markéta hledá telefon. Toto je postel. Toto je polštář a toto je peřina. Markéta hledá telefon na posteli. Je telefon na posteli? Není. Markéta hledá telefon pod polštářem. Je telefon pod polštářem? Není. Markéta hledá telefon pod peřinou. Je telefon pod peřinou? Není. Markéta hledá telefon pod postelí. Je telefon pod postelí? Taky není. Telefon není na stole, není na posteli, není pod polštářem, není pod peřinou a není ani pod postelí. Toto je taška. Markétina taška. Markéta hledá telefon v tašce. V tašce. Je telefon v tašce? Není. Telefon není v tašce. Kde je ten telefon? Markéta má nápad. Markéta se zeptá svého táty. Toto je Markéta. Toto je Markétin táta. Markéta se zeptá táty. Markéta vezme telefon a volá. Táto, kde mám telefon? Táto, viděl jsi můj telefon? Táta říká, neviděl jsem tvůj telefon. Markéta je smutná. Nemá telefon a nemůže jít ven. A co vy? Víte, kde má Markéta telefon? Kde je telefon?
Markéta má telefon v ruce. Celou dobu Markéta drží telefon v ruce. Dokonce s telefonem volala tátovi. Tak zase příště, ahoj!